To je dlouhý odpál. A je to homran, máme tu první bod. Martin Schneider. Velmi slušná běžecká rychlost. A to je dlouhý odpál Petra Čecha, který opouští hřiště, takže není se do kotníku. A to je dlouhý odpál a vypadá to, že tam je Adam Heitmar. Velmi dobře chytá. Odpaluje line drive, ale tam je Zdeněk Máta, který chytá. Nejzkušenější hráči Tomáš Polanský a Martin Schneider a Draci Majeranost.